František Jílek, Zrození velkých vynálezů, část třetí, Hrdina kabinetu zvědavců. Znovu se nad Papénem musel slitovat lanskrabě Filip. Utišil spory a povolal vynálezce do svých předpokojů na zámek v Kasselu, kde zřídil kabinet zvědavců. Zvláštností tohoto kabinetu bylo, že jeho jediným členem navždy zůstal jenom Papén. Jistě proto, aby už se s nikým nedostal do křížku. Mezi osobními hádkami, potyčkami s církví a neustálými prosbami o zvýšení platu vytvořil Papén v Kasselu nesmrtelné dílo, které v mnohém určilo cestu další civilizaci. Nahradil střelný prach, jímž chtěl v Paříži Huygens získávat ve válci pod pístem vzduchoprázdno parou. Primitivní výbušný motor se tak proměnil ve vizi atmosférického parního stroje. Na dno otevřeného válce s pístem nalil Papén vodu a nahříval ji nad ohněm. Vzniklá pára vypudila otvorem v pístu vzduch a vytlačila jej do horní polohy. V tom okamžiku Papén válec prudce ochladil a pára skondenzovala. Pod pístem vzniklo vákuum. Atmosférický tlak tlačil píst dolů. Stačilo připoustat k pístu závaží a stroj pracoval. Tenhle pokusný strojek se vešel bezmála do dlaní. Když jej Papén v této podobě v roce 1690 nabízel světu, nikdo se po něm ani neotočil. A přece Papén již nad touto hračkou vyslovil své slavné proroctví. Lidé s tímto strojem donekonečna rozmnoží svou sílu. Osvobodí své doly od podzemních zátop a budou jim pohánět své dílny, čerpadla, lodě bez plachet a vozy bez koní. Ihned rozesílá depeše celému učenému světu. Vyzývám všechny vědce všech zemí, aby se se mnou pustili v závod při zdokonalování tohoto stroje. Ale nikdo neodpověděl, a Papén marně prosil landskrabiete, aby financoval další pokusy. Knížata prohrávala v této době za jediný večer více v kartách, než by stála stavba nového velkého stroje. Ale jeho mecenáš zahájil desetiletí válek s Francií a mezi zbraněmi věda musí mlčet, pokud těm válkám neslouží. Hovoří totiž jenom děla. A tak Papén, když marně nabízel svůj parní stroj, začal nabízet kanóny. Konstruoval pro svého pána zbraně a v Leonardových stopách chtěl přinusit páru, aby alespoň střílela z dělových hlavní koule. Při jedné z exhibit se však opět jednou země pod Papénem zachvěla výbuchem a landskrabě ušel jisté smrti jen tím, že přišel na tu podívanou o vteřinku později. Dělo se roztrhlo a nepřátelé šířili pomluvy, že vynález se osnoval na země pána atentát. Jenže Papén nemohl bez nebezpečného vynalezání žít. Riskoval život jen když mohl tvořit. Ani řeka Fulda mu nedávala spát. Usmyslel si po vzoru ryb plout po jejím dně a málem se mu to podařilo. Postavil si proto jednu z prvních ponorek, ale při pokusu znovu málem přišel o život. Když chtěl jeřábem spustit ponornou loď na vodu, zřítila se v nepravou chvíli a plavci tak hrozilo utopení. Štěstí trvá jen chviličku. S těmito neúspěchy se neodvratně blížila i jeho největší životní porážka.
Dlouhá léta Landskrabě odmítal poskytnout peníze na jeho převratný stroj, ale pak poutníci přinesli z Anglie pobuřující zprávu, že prý se tam nějaký padělatel mezi vynálezci chopil Papénovy myšlenky a postavil první parní čerpadlo. Smolař Papén prohrál svůj boj s časem a lidmi. Teprve teď, v roce 1706, Landskrabě, pro kterého Papén nebyl víc než osobní kouzelník, dal souhlas k nové stavbě a otevřel měšec. Po vyčerpávajících dnech a nocích Papén dokončil svůj velký stroj, se kterým měl vyčerpat vodu na kostelní věž. Přišli davy zvědavců. Napětí vrcholilo. Oheň pod kotlem uváděl dlouho vodu do varu. Všechny zraky mířily k věži. Zvítězí Papén konečně nad smůlou? Konečně. Voda vytryskla na vrcholku věže a žine se v mocných proudech. Papén žil jenom pro tenhle okamžik a je konečně šťasten. Ale v téhle chvíli se již rozlehne výkřik. Vodní potrubí vedoucí k věži se roztrhlo, voda stříká po zvědavcích jako ledová sprcha. Stroj se zastavil. Papénovo štěstí trvalo jen několik okamžiků. Landskrabě podmračeně odchází, za několik dní odjíždí znovu na bojiště. Papén se neodvažuje žádat o nové peníze. Prosí jen, aby směl navždy opustit Hesensko a odejít hájit svůj vynález do Anglie. Zeměpán si oddechl a rychle přikývl, aby si to náhodou ten podivíny nerozmyslel. Papén stále ještě sní o svém vítězství u anglické královské společnosti, kterou kdysi udivil. A proto se touží do Anglie vrátit, jak se na vynález se patří. Nesluší se přijet dostavníkem, chce připrout po Temži na zvláštním plavidle poháněném neznámými lopatkovými koly, která jednou budou uvádět do pohybu i jeho parní stroje. Zanedlouho vyplul se svou udivující lodí z Kasselu. Hodlal se po řekách dostat k pobřeží, odtud na širé moře a pak až k Temži. Ale nedojel ani k mořským vlnám, které by ho stejně smetly i s jeho kocápkou do hlubin. Lopatková kola fungovala dobře, i když byla zatím jenom poháněna ručně. Ale lidé opět skřížili Papénovu dráhu. Plavci na veseře zajali jeho loď a žádali průjezdný guide. Papén měl jen prázdné ruce a příliš ostrý jazyk. Strhla se hádka, lodníci vytáhli plavidlo na břeh a když se Papén vrhl do beznadějného zápasu, rozmetali kolesa a lodní trup po širokém okolí a tak trochu i jejich tvůrce. Papéna tehdy opustila žena i děti. Dál k pobřeží se vypravil jenom pěšky. Do Londýna nakonec přišel ve vandráckých šatech. Královská společnost ho nepustila ani přes svůj práh. Žil ještě několik let mezi londýnskou chudinou a potom zmizel. Nikdo neví, kde zemřel. Pravděpodobně to bylo roku 1712. Ve svém posledním dopise napsal: můj život byl smutný. I když jsem dělal to nejlepší, co jsem dovedl, získával jsem si jenom nepřátele. Ale přes všechny své porážky se ničeho nebojím. Stále věřím ve všemohoucí spravedlnost. Právě v roce Papénovy smrti se ozvalo poprvé z jednoho ze zatopených anglických dolů podivné dunění. Opět nějaký výbuch? Nějaká katastrofa? Ne, ne. To jen tam začal čerpat vodu první ohňový stroj, postavený podle někdejší Papénové myšlenky. Byla to smůla? Nebo to bylo štěstí? Tajemství ohňového stroje. Příběh Tomase Severyho
v němž oheň začíná čerpat vodu. Je rok 1712 a Denis Papin umírá. Ztratil se světu někde mezi londýnskou chudinou, opuštěl přáteli, ženou i dětmi. Byl nepochybně prvním mužem, který svým jasnovidným prstem ukázal lidem správnou cestu k ohňovému stroji. Tento stroj změnil na řadu generací chod budoucnosti světa. 20. století si ohňové parní stroje, které dokáží převtělovat uhlí v pohyb, zdokonalilo a přeměnilo v turbíny. Ale parní síla i v našem věku vystupuje v hlavní úloze. Kdyby dnes nějaký vynálezce zkázy dokázal naráz všechny naše parní motory zničit, pak by se jeho útok rovnal úderu vyhrazující války. Naráz by rozvrátil naše životy. Jenomže Papinův stroj ještě nefungoval. Byla to jenom myšlenka, jen semínko hozené do větru. Papin byl geniálním vědcem, ale trochu nešikovným konstruktérem. Bohužel v technice učená větrná semínka ještě nedokáží nic pohánět. Ukazování prstem potřebuje dalšího geniálního tvůrce, který se naznačeným směrem vydá a stroj postaví tak, aby skutečně pracoval. A tu přichází ten rozhodující mezník, právě rok 1712. Papin je na hřbitově Chuďasů v Londýně pohřbíván do neznámého hrobu. A právě v tu chvíli se kdesi na severu odtud, na jednom z anglických uhelných dolů, dává do pohybu první ohňový stroj světa hodný toho jména. Ne, tohle už není semínko, to je obrovská mašina, jako barák. Hřmí a duní, otřásá zemí, ale čerpá vodu z hlubin zatopeného dolu. Ve dne v noci po dalších mnoho let vysává mohutnými pumpami přívaly vody, které dosud bránili lidem v cestě k podzemním pokladům. Toto je zlom dalšího chodu světa. Nic na celé země kouli nebylo v té době významnějšího. Vydejme se na to místo a vzdejme hold tvůrci tohoto kouzelného stroje. Ale kde ho nalezneme? To je právě ta záhada. Vynález, který změnil svět, je zahalen jen těžko proniknutelnými tajemstvími. Odhalování stop, vyslýchání svědků, usvědčování výpovědi ze lží. To je vyšetřování, které na tomto případě probíhalo celé generace, aby mohl být pravý pachatel dopaden a usvědčen. Pokusme se do těch výslechů taky trochu zaplést. Existují hodnověrná svědectví, dokonce i vyobrazení, že nejen nejméně od roku 1712 ohňový stroj pracoval, ale že již v dalších letech se desítky a pak i stovky takových strojů začaly objevovat po různých zemích světa. Vždyť ale ohňové parní stroje se jistě nerodí sami od sebe. Kdo je tedy stvořil? Ano, kdo? Rozpomínejme se, co o nich víme, o světodějných parních strojích. Ale je to přece jasné, jaká pak záhada. Všechny děti se to učí ve škole. Skutečný, jedině pravý vynálezce parních motorů je přece kolem nás. Jeho dvojité V je právě proto na jeho památku napsáno pomalu na všech našich elektrických spotřebicích. James Watt je slavným vynálezcem parních strojů. Ano, Jamesi Watte, ty jsi pachatelem. Vypravíme se za tebou do Anglie, kde jsi pochován. Máš svůj památník v panteonu Westminsterského opatství po boku králů, státníků, hrdinů a největších učenců. Je tu ticho. Smekněme v tomto chrámu, kde spí tvůrci dějin.
Tady je vztyčen, mistře Watte, tvůj pomník. Pohledně vzhůru na oslavná slova vrytá do mramoru. Znásobil síly člověka. Povznesl se do předních řad mezi nejslavnější vědce a skutečné dobrodince lidstva. James Watt zemřel roku 1819 a narodil se roku 1736. 1736? Tak se tedy narodil 24 let po činu. To je dost zvláštní. Dva tucty roků po chvíli, kdy jeho první parní stroj už za velkého hřmotu a syčení pracoval. Promiň, Jamesi Watte, jistě si měl také své velké zásluhy, ale bohužel pro pozdní příchod do práce nejsi tím pravým mužem, kterého hledáme. Přesto ti ale budiš tvá sláva dopřána. Doupě v kavárně u meče. Nezbývá než hledat jiného, pravějšího viníka, ale kde? Třeba jsou všude po světě, kde už před Wattem ohňové stroje jistě běžely. Tak například Rusku, na Urale. Tam před prvním Wattovým patentem z roku 1769 parní stroj poháněl dmychadla v hutích, a nebo ve Vídni. Tam ohňový motor dokázal Schwarzenbergovi krásně stříkat vodu z vodotrysků. Zase ty panské vodotrysky ve funkci světového technického předvoje. A nebo putujme do španělského Toleda a pak do Paříže. Navštívme Belgii a Švédsko i exotickou Jamajku. Tam všude takové stroje vysušovaly doly nebo čerpali vodu do vodáren. Ale vraťme se domů k nejkrásnějšímu svědectví na Slovensko. To byla vůbec první země na kontinentu, která si v Nové Bani už roku 1721 začala stavět ohňový stroj na pomoc horníkům. Jenže, ať hledáme, jak hledáme, všechny tyto stroje byly sice přivedeny na svět dávno před Wattovým vynálezem, ale vždycky o trochu později, než ten tajemný anglický stroj z roku 1712. A tak je tedy nutno opět přebrodit Lamanšský kanál, vystoupit na anglické břehy a nasadit všechny síly k pátrání. Zkusme si nejdřív pro obeznámení se situací zakoupit noviny a zalistovat v nich, jestli bychom právě tady neodhalili nějakou stopu. Není to sice příliš detektivní metoda, ale ta jediná nás zatím přivede k pozoruhodnému doupěti. Je tu inzerát, který nám představí pravé gentlemany. Ve dnech 11. až 14. srpna roku 1716 si mohli Londýňané ve své London Gazette přečíst podivné oznámení. Vynález, jak čerpat vodu hnací silou ohně, který je chráněn parlamentem, byl nedávno přiveden k největší dokonalosti. Dokáže odvodnit všechny druhy dolů a čerpat vodu do každé výšky daleko lehčeji a s menšími výdaji než všemi jinými dosud užívanými způsoby. To dostatečně prokazují různé stroje zhotovené podle tohoto vynálezu, které už nyní pracují v četných hrabstvích. Westerfordu, Warwicku, Cornwallu a Flintu. Proto se tímto dává na vědomost, že kterákoliv osoba, která by si přála vyjednávat s majiteli o takovém stroji, bude za tímto účelem očekávána každou středu v kavárně u meče mezi 3. a 5. hodinou v Metlové ulici v Londýně. Vida. Zde je tedy ukázána cesta přímo k hlavnímu stanu majitelů velkolepého stroje na přeměnu světa. Nutno okamžitě navštívit kavárnu u meče na jednom ze středečních čajů o 5. Vstupme.
Nalezneme tam 5 mužů, kteří se nám představí jako výbor, oprávněný jménem všech majitelů vyjednávat o vynálezu. Podávají nám své navštívenky, které již také byly otištěni v londýnské gazetě. John Mears z Londýna, gentleman. Thomas Reek, pán z Westminsteru. Henry Robinson, měštan a obchodník z Londýna. William Perkins, mydlář a svíčkař z Westminsteru. Edward Wallen z Londýna, gentleman. To je vše, co lze z navštívenek i z uzavřených tváří vyčíst. Který z těchto gentlemanů je ale tím pravým geniálním tvůrcem jednoho z největších vynálezů dějin? A nebo jich bylo 5? Či dokonce víc? Všichni jsou již celé 4500letí mrtví. A tak nám sotva odpoví. Nutno proto se pustit do dalšího pátrání. Třeba se některé z těchto jmen častěji vyskytne v dokumentech spjatých se stavbou prvních strojů. Ale dlouhé hledání v dávných papírech vede k jedinému výsledku. John Mears, gentleman z Londýna a jeden z majitelů, se zúčastnil stavby známého ohňového stroje v Passy u Paříže roku 1725. Za nevysvětlitelných okolností přitom nalezl svou smrt. Jména ostatních pánů ze silné pětky se však u žádné jiné stavby parního stroje nevyskytují. Kdo jsou tedy tito majitelé vynálezu, které není možno u jejich strojů nikdy zastihnout, jenom v kavárně? Jakou mají v dějinách funkci gentlemani od meče, obchodníci a svíčkaři, kterým vynález patřil a jedině oni o něm mohli rozhodovat? Z dalších několika svědectví se dozvídáme, že si opravdu počínali, jako by měli v hrsti budoucnost. Kdo přišel z četných vlastníků potápějících se dolů na jejich inzerát s nimi vyjednávat o záchranu svých ložisek uhlí nebo rud do kafírny s přiléhavým názvem u meče, tomu bez milosti nasadili nůž na krk. Jenom za propůjčení práva používat k čerpání vody nový ohňový stroj bude jim muset zaplatit celou polovičku veškerého zisku z celé těžby dolu. Navíc ovšem i náklad na stavbu a královský plat na dozor pro inženýry. Když nezaplatí, ať se tedy utopí i se svým dolem. Je jasné, že tito v uvozovkách majitelé z celého vynalézání ovládali jedinou, ale nejvýnosnější čerpací techniku. Sedět v kavárně a čerpat, ba ždímat nekřesťanské peníze z kapes postižených zátopami. Jestliže sehráli nějakou roli v dějinách parního stroje, pak jedině tu, že jeho vývoj zabrzdili skoro o 20 let. Ale jak tuto pětici mužů donutit, aby přiznala, kdo byl skutečným tvůrcem vynálezu? Víme jen, že ho usilovně skrývali. Zahlazovali po jeho existenci, ba jen po jeho jménu, ostražitě všechny stopy. Básně pro anglické ladies. Když nám vysvětlení nepřináší London Gazette a její inzerát, pak se musíme obrátit k ještě pochybnějším doličním předmětům. Ke dvěma básním od dávných dvouců. V roce 1725 vyšel v Anglii, jako každý rok, podivný kapesní kalendář pro dámy Ladies' Diary. Ačkoliv by se neřeklo, že je to pro dámy zvlášť hodné čtení, otiskl právě tenhle kalendářní zápisník dlouhou báseň. Vlastně byla to napůl báseň a napůl hádanka. V jejich jinotajích byla vylíčena celá dlouhá historie prvního ohňového stroje z roku 1712. To je přece dokument. Ctěné dámy měly tuto hádanku rozřešit.
neboť hlavní osoby v ní vystupovaly pod skrytými jmény, jako ve skrývačce, o co museli být tyhle anglické ladies zběhlejší v technice než ty naše. Pro naše pátrání je významné, i když přitěžující, že báseň v zamlžené formě ale přece jen odhalovala, že v celku existovali nejeden, ale hned tři různí vynálezci ohňového stroje. Avšak nepochybně žádný z nich nebyl členem onoho vidřiduského výboru majitelů z kavárny u meče. Žádný nebyl obchodníkem a tím méně svíčkařem. Místo jednoho nesmrtelného musíme teď hledat, alespoň podle dámského kalendáře, hned tři. A tak vezměme tedy do ruky další báseň. Tentokrát doktora Johna Daltona z roku 1755. Tenhle poetický doktor líčí ve svém veršování, jak se doluje uhlí blízko Whitehavenu a jak přitom zázračně pomáhá ohňový stroj. Také on, ku podivu, se obrací se svými technizujícími veršíky na dvě dámy, na dvě anglické ladies, které právě prošly exkurzí po jednom z uhelných dolů. Báseň hýří nadšenými slovy nad parním strojem a tu náhle přímo oslovuje jejich tvůrce, který tolik hledáme. Ostrov tipný Savory, přemýsl si učísky čaje, smířil si protivné živly, oheň, vodu, vzduch, teplo a chladno. To vše si spojil a přinutil ve svém zápase nám sloužit. Přivedl si čisté toky k žíznicím městům. Zachránil si nejhlubší doly od zátop. Tvé dílo září jak nejcennější dar lidstvu. Římské akvadukty se svými proudy vod jsou proti tomu jen ubohé hračky. Tedy Savory. To je ten pravý muž. Zde je to černé na bílém. Rychle pátrajme dál. Ano, to jméno se opravdu vyskytuje v královských patentech, v aktech parlamentu. A dokonce v nich můžeme zjistit, že si jakýsi kapitán Thomas Savory podal žádost a již 25. července roku 1698 obdržel patent na nový vynález, jak zvedat vodu a pohánět všechny druhy fabrik pohonou silou ohně, který bude velmi důležitý pro vysoušení dolů, pro zásobování měst vodou a k pohonu všech dílen. Sakra, proč jsme hned nešli do těchto pramenů? Protože to by ještě nikoho, ani Saveryho, nemohlo usvědčit. V Anglii si totiž od dob královny Alžběty celé stovky fantastů podávali patenty na čerpání vody z dolů a desítky z nich slibovali k tomu zapřáhnout oheň. Nikomu z nich, ani s patentem v kapce, se však nepodařilo vyčerpat ani kapku. Ale Savory mu ano. Jeho dílo září jak nejcennější dar lidstvu. Tak praví básník, který to viděl na vlastní oči. Kapitánovi záhady. A když jdeme po stopě dál, objevujeme další výpovědi. Hlásí se další svědkové. Zdá se, že Savory byl skutečně první, který nečerpal ohněm jen chiméry, ale vodu. A konečně nacházíme i tu rozhodující zprávu pro naše pátrání po nesmrtelném muži. Když Savory roku 1715 umíral, jeho dědicové prodali všechna práva na jeho patent právě o něm majitelům, o něm gentlemanům, obchodníkům a svíčkařům z kavárny u meče. A ti pak o celém osudu páry rozhodovali. Spojitosti se začínají objasňovat. Ale kde to vlastně byl? Onen záhadný kapitán Savory, který, jak se nyní zdá, změnil svět. Jeho tvář i většina života jsou zahaleny v temnotách. Jen hrstka zpráv poodkrývá roušku z tajemství jeho života. Nelze zjistit, kdy ani
ani kdy, ani kde se narodil. Snad kolem roku 1650 v hrabství Devonu, mezi proslulými doly v jihozápadní Anglii. Dlouhé spory se vedou o to, jaký byl Savery vlastně kapitán. Jedni tvrdí, že byl válečníkem, ale jeho jméno se nenalezlo v žádném důstojnickém sboru. Druzí jej vydávají za mořeplavce, ale Savery sám v nesežené chvilce prozradil, že o mořeplavbě nemá ani potuchy. A konečně třetí znalci soudí, že byl jakýmsi důlním kapitánem z podzemního bojiště, neboť se tento titul prý užíval i na šachtách. To už nelze rozhodnout. Jisté je jen to, že Savery se stal vysokou šarží mezi vynálezci. Zatímco se jeho nešťastní druhové marně ucházeli o patenty, on rychle stoupal na nebi vynálezů a dotáhl to až do královských komnat. Podal si hezkou řádku patentních přihlášek, ale svět zajímá jen ta z roku 1698 a to, jak zvedat vodu a pohánět všechny druhy fabrik silou ohně. Žádné další technické podrobnosti už tehdejší patentní úřad vůbec nezajímaly. Řekněme rovnou, že Savery se patentem stal jakýmsi univerzálním kapitánem před všechny tepelné stroje, které koho vůbec mohli od té doby napadnout. A zřejmě to byl jeho záměr. Neboť Savery si počínal i jinak. Vojensky, útočně. Zabíral všechna území. Patentní práva se v té době udělovala jen na 14 let. Aspoň pro obyčejné smrtelníky, tedy bez prýmek. Kapitán však hned za rok zaútočil na parlament. A výsledek? Jeho práva mu byla prodloužena ještě o dalších 21 rok, takže měla trvat celých 35 let. Prý, aby mu byly vynahrazeny nesmírné útrapy a náklady, které pro svůj objev musel podstoupit. Pak, za pochodu, kapitán zdolával další pevnosti. Ještě roku 1699 předváděl už svůj vynález nejúčinnějšímu stánku tehdejšího světa královské společnosti. A opravdu nešlo o žádný podvod. Stroj fungoval a čerpal. Jak stojí v zápisech královské společnosti? Pobavil královskou společnost pan Savery, předvedl malý model svého stroje, který čerpal vodu silou ohně. Splnil očekávání a sklidil dík a pochvalu. Brzy zamířil Savery ještě výš, rovnou ke králi. Rychle stěhuje kotel, trubky a kohoutky do vznešeného Hampton Court Palace. A tam i jeho veličenstvo uznale pokivuje hlavou, jak oheň dokáže stříkat vodu z kouřícího kapitánova vynálezu. Jak se prodává vynález? Po učencích a králi už přišly na řadu důležitější věci. Obchod. Nyní šlo o to, vynález, jak se patří prodat světu. V této chvíli musíme opět zalistovat novinami a číst inzeráty jako jeden z nejdůležitějších dokladů dějin. Ve výtisku listů Postman, čili pošťák, z 19. až 21. března 1702 byla otištěna kapitánova výzva světu velkých peněz důlním podnikatelům. Stroje kapitána Saveryho, které čerpají vodu silou ohně v jakémkoliv rozumném množství a do jakékoliv výšky, byly nyní přivedeny k plné dokonalosti pro obecné použití. Proto se oznamuje všem majitelům dolů a uhelných šachet tísněných vodou, že jim mohou být dodány stroje, které tuto vodu vyčerpávají v Salisbury Court v Londýně naproti starému divadlu. Tam také mohou každou středu nebo čtvrtek mezi 3. a 5. hodinou spatřit,
jak tyto stroje pracují s nepoměrně menšími náklady než koně a lidské ruce. Tak tedy v Londýně a právě naproti starému divadlu byla už i postavena první fabrika světa na ohňové stroje. 80 let před Wattovou továrnou Soho. Ještě téhož roku, tedy roku 1702, kapitán Savery, který měl i literární ambice, vydal o svém stroji celou knížku nazvanou Přítel horníku. V úvodu nechal promluvit starověkého filozofa Seneku. Lenivý duch se spokojí tím, co vynalezli jiní. Dál už kapitán popisuje, co vynalezl sám. Troufám si tvrdit, že můj stroj je tak vyzbrojen pro své úkoly, že bude pracovat celá léta a za všech okolností, beze všech poruch, leda by ho někdo úmyslně poškodil. Jakmile stroj je jednou postaven a uveden do chodu, mohu se vší skromností ujistit, že majitel dolu bude zbaven všech vydání a nepříjemností. Všechno tedy bylo připraveno k velikému obchodnímu tažení. Kapitán prodal několik velkých strojů a ty začaly čerpat vodu do domácích vodáren. Dokonce začaly stříkat vévodovi Shandoa na jeho zahradě v Sion Hillu z vodotrysků. A pak už nadešel vrchol kapitánovi vědecké kariéry. Roku 1705 je zvolen za člena královské společnosti. Za hlučného potlesku usedá mezi největší vědce země. Ale tu se jeho štěstí náhle zlomilo. Když už se chystal sklízet jen ovoce za všechno své strádání s vynalezáváním, byl náhle kapitán Savery obviněn, že svůj vynález jenom ukradl jinému, pravému tvůrci. Měla tehdy pravdu. Ona tajemná báseň hádanka s Lady z Diery, která tvrdila, že existovaly tři různí vynálezci ohňového stroje, návštěva v žaláři. Příběh Edwarda Somerseta z Worcesteru, v němž se objevují další tvůrci ohňového stroje. Co se to děje s kapitánem Saverym? V době, kdyby měl na plné obrátky vyrábět ve své fabrice v Salisbury Court naproti londýnskému starému divadlu své ohňové stroje, které mají spasit svět, právě v téhle době jej můžeme přistihnout při činnosti zdánlivě zcela pošetilé. Běhá po Londýně, běhá i po dalších městech a jak zanícení sběratel starých tisků se vrhá na knihkupecké stránky a antikvářské sklady, kde horečně prohrabává štosy starých knih. Stal se snad z vynálezce a nadějného podnikatele váčnivý čtenář starých kuriozit? Nikoliv. Savery knihy nečte. On je vždycky pálí až tam. Na nejskrytějším regálku s knihami, které vůbec nikdo nekupuje, ulovil svou kořist. Vytrhává lačně z řady zasuté prachem nějakou knihu, rozhlédne se, zda ho nikdo nepozoruje, v rychlosti vytahuje z kapsy šilinky a už rychlými kroky míří k domovu. Tam rozdělává oheň v krbu a hází svou kořist do plamenů. A pak znovu, zase honba po antikvářích, úlovek a jeho další kremace v ohni. V těch Saveryho plamenech hoří stále jedna a táž kniha v různých svých výtiscích, jak je kapitán mohl kde sehnat. Je jasné, že jako stíhaný pachatel smazává za sebou stopy, pálí důkazy, které by ho mohly usvědčit z proradného činu. Zde je tedy nutno jednu z těch knih vrhaných na hranici včas vytrhnout z ohně a dřív, než se v žáru zkroutí z černá a z popelní, přečíst jméno autora a titul. Edward Lord Somerset,
druhý markiz z Worcesteru. Sto jmen a příkladů vynálezů, na které se mohu upamatovat, že jsem je zkoušel a zdokonalil. Na Saveryho hlavu v jejím největším rozletu byla vznesena obžaloba, že svou myšlenku ohňového stroje jen vyčetl jako recept ze staré knihy sto vynálezů a odcizil ji markýzi z Worcesteru. A kapitán, jak dokládají dávní svědkové, se této obžaloby tak polekal, že po celé Anglii skupuje všechny výtisky markýzovy knihy a ničí je, aby ze světa sprovodil usvědčující materiál. Mnozí však soudí, že ničím jiným nemohl před světem svou vinu lépe prokázat. Pravdu nelze už zjistit. Je zasuta prachem. Savery nešel tehdy před soud. Hrozila mu jen blamáž, morální pohlavek, protože okradený markýz se už nemohl bránit. Byl totiž mrtev. Přesto však musíme tuto kapitánovu oběť vyslechnout aspoň v posmrtném soudním procesu. Bohužel se za ní musíme vydat do vězení, do pověstného londýnského Toweru. Tam markýze zastihneme za pevnými mřížemi při práci na světových vynálezech. Edward Somerset, někdy zvaný Lord a jindy markýz z Worcesteru, se dlouho v životě rozhodoval, čemu věnovat svůj čas a geniální talent, zda politice nebo vynálezům. Politika ho nakonec v rušné chvíli přivedla na léta do žaláře a tam měl náhle dost času, aby vynalézal. Plodem této jeho vězenské tvůrčí činnosti bylo právě těch sto vynálezů, které Savery tak horečně pálil. Proč? Nemůže být pochyb, že Somerset je vedle kapitána dalším strojice vynálezců ohňového stroje, které pod skrytými jmény odhaluje ona výborně informovaná báseň Hádanka z dámského diáře z roku 1722. Je tedy mužem, kterého hledáme. Bude tím nejpravějším? Měl by k tomu modrou krev skutečného šlechtice. Žil o celé půl století dříve než Savery. Evropa tehdy byla jako vždy válečná. Na Pevíně už končila 30letá válka, ale na britských ostrovech propukaly občanské boje. Revoluční roty obávaných železnobokých, vedené Cromwellem, uštědřili králi Karlu I. zdrcující porážku v bitvě u Naseby. Parlament se chopil vlády, zajal krále, který se pokusil uprchnout, a revoluční tribunál ho odsoudil na smrt. Přichází rok 1649. Anglický král Karel I. se naposledy rozhlíží po svém zbylém království po žalářní cele, ale i tam mizí. A teď už kráčí na popraviště. To vše se přímo, až na tu popravu, také dotýkalo markýze Worcestera, protože vsadil na špatnou kartu. Postavil se do boje za krále proti Cromwellovi. Prohrál, ztratil všechny své statky i jmění a smrti ušel jen tím, že zvolil jinou cestu než jeho panovník. Místo pod meč uchýlil se pod ochranu tehdy desetiletého Ludvíka 14. do Francie. Tam se přidružil k anglické skupině tvrdošíjných, kteří plánovali odvetu a chtěli dosáhnout, aby se na anglický trůn vrátil aspoň syn popraveného Karla I. A v téhle chvíli markýz prokázal bojové srdce. Vydal se z Paříže do jámy Lvové do Londýna, aby za návrat nežádoucího královského syna nasadil všechno své politické umění. S jakým výsledkem se tahle jeho životní diplomatická mise setkala, to již víme. Byl chycen a neprodleně vsazen za mříže nejobávanějšího vězení Toweru. Tam pak v klidu strávil několik let. Na opačné straně mříží jeho žalářní kopky zatím probíhala slavná anglická revoluce,
která tak v mnohém předurčovala světu jeho další cestu, že mnozí právě od ní počítají novověk. Aby také Markýz něčím přišel po kroku, jak mu to jen jeho zamřížovaná situace dovolila, pustil se aspoň do vynalézání strojů, které nakonec svět změnili ještě důkladněji. Sedí tam na vězenském slavníku a píše svou slavnou knihu. Vlastně tvrdí, že se jen rozpomíná na 100 vynálezů, které už dávno promyslel a zokonalil. Ale spíše se zdá, že teprve nerušené klima o chlebě a vodě v něm probudilo vynalézavost. Worcesterova kniha je už po staletí terčem velebení i útoku. Vynalez na všechno a nic. Skrývá 100 geniálních myšlenek napůl nakousnutých a přece žádnou nestrávenou tak, aby z ní svět zmoudřel. Autor předstírá, že všechno ví a všechno objevil, ale nemůže prosradit celé recepty, aby nebyl o svá práva prozrazen. Očizen. Můžeme zalistovat v těch jeho vynálezech pěkně očíslovaných od 1 až do 100 a odhalíme v jejich autoru dobroděje lidstva i strašného vynálezce zkázy. Je tu vynalezen parník, i rychlopálné dělo, motory všeho druhu, i opakovací pistole, věci hřejivě užitečně, i hrozivě pekelný stroj, který lze časově přesně nařídit, aby cokoliv na světě v určenou hodinu vyhodil do povětří. Je tu konečně i recepis na zaručenou protizbraň, kterou lze tento zničující stroj zneškodnit. Hle, návod, podle kterého pak lidstvo, když to tak vezme, skutečně vykročilo kupředu. Hned pod 3 různými čísly, a to 68, 98 a 100, může zvědavý čtenář objevit také 3 vynálezy, které tolik mrzely kapitána Saveryho, že raději celý náklad knihy skoupil a vrhl do plamenů, aby ho neusvědčila z duchovní loupeže a nepřipravila o patentní práva a tím pádem o peníze. Bohužel i zde jsou Markýzova slova nanejvýš tajemná a nikdy neprozrazují pravou technickou podstatu. Jisté je, že znal účinky páry. V čísle 68 dokonce tvrdí, že vykonal pokusy, při kterých vařil v uzavřené dělové hlavně nad ohněm vodu, až prý s velikým rachotem celá masivní hlaveň detonovala jak z papíru. Ale pak se prý naučil tlak ovládat. Z některých jeho slov se dá vytušit, že objevil také možnost páru kondenzovat a využít k čerpání vody. Pyšní se, že dokáže vodu ohněm přinutit, aby v silném proudu stříkala v mohutném vodotrysku do výše 40 stop. V čísle 98 popisuje vynález, který nazývá semi-omnipotent, tedy napůl všemohoucí stroj. Markýz se do něho tak zamiloval, že vyslovuje dokonce přání, aby tento stroj v den jeho smrti byl zároveň s ním pohřben do společného hrobu. A konečně i v závěrečném čísle 100 líčí účinky jakéhosi kouzelného čerpacího motoru, který sám běží po celý rok ve dne v noci bez zastavení a oprav. Mohu proto tento stroj vší skromností nazvat tím nejzázražnějším dílem celého světa. Dokáže za nepatrných nákladů nejen odvodnit jakékoliv doly, ale zásobovat i vysoce položená města vodou, dokáže i vodní toky nasytit takovým množstvím vod, že v nich budou plout lodě od města k městu. Mohu proto být právem přesvědčen, že jsem tímto vynálezem korunoval celé své dílo, budu jim za všechno odškodněn a nebudu již napříště muset své myšlenky nutit k žádnému dalšímu vynálezu. Takto psal Lord Worcester. Hle, co dokáže pravý génius i zamřížemi. Ale pozor, Markýz z Worcesteru ve vězení na věky nezůstal, jenom do roku 1655. Nedlouho potom, roku 1658,
si smrt přichází pro jeho velkého nepřítele Cromwella a revoluční proud náhle vysychá v písku. Jenom o dva roky později usedá na trůn syn popraveného krále, Karel II., za kterého Worcester šel před 8 lety nasazovat krk. A teď si půjde pro odměnu. Vážení přátelé, jaká ta odměna byla pro lorda Worcestera, se dozvíme až v další části čtení na pokračování z knihy Františka Jílka Zrození velkých vynálezů pod titulem Příběhy mužů, kteří změnili svět.